Dobrý den. Jak by se vám líbilo mít chalupu nebo bydlení v rekreační oblasti Jeseníků, kousek od lyžařských areálů ve Starém Městě a na Dolní Moravě? V Hanušovicích vám mohu nabídnout téměř historický dům. Pojďte prosím dál. Dvojdům byl postaven v roce 1931 dvěma bratry. Jedná se o celopodsklepenou stavbu s kamennou podezdívkou, vystavěnou z plných a dutinkových cihel a novými vyvložkovanými komíny. Schodby s centrálním schodištěm se vchází do kuchyně a dvou pokojů. Přízemí je také koupelna se sprchovým koutem. V patře se nachází další dva pokoje. V prvním jsou původní historická kamna. Druhý pokoj je zařízen originálním vybavením. Dům stojí uprostřed velké zahrady pod lesem, která navazuje na okolní romantickou přírodu. Jmenuji se Petr Sirovátka a rád vás provedu tímto kouzelným domem osobně. Krásný den.